Zastavil mě včera na ulici divnej pán, oči na nitích a v pravé ruce aeroplán, že je se zákony od včerejška na štíru, bůh fakírů. Pak se slušně optal, kde tu najde kovomat, týden prý už nejed a proto má velký hlad, stačilo mi hřebík zaplít kusem papíru, bůh fakírů.